V olomouckém klubu pro seniory v Pavelčákově ulici se tento týden otevřel takzvaný Senior Point. Senior Pointy, ten projekt vznikl v roce 2011. V Olomouci otvíráme dneska 35. místo. A Senior Pointy jsou nízkoprahové záchytné centrum pro seniory, kde získají informace, pomoc a poradenství, většinou v oblasti sociální nebo sociálně právní, bytové a podobně. Kontaktní místo pro Olomoučany a Olomoučanky v důchodovém věku je první svého druhu v rámci kraje. My tady v Olomouci vlastně získáváme skvělou zpětnou vazbu od seniorů k tématům, které je trápí. Nemusíme ty data složitě sbírat, seniori se tady o nich můžou bavit, ať už přímo s naším sociálním terénním pracovníkem, sami mezi sebou, ale zároveň také máme možnost v rámci těch jednotlivých témat například pořádat osvětové besedy, zaměřit se na věci, které jsou aktuální. Přišli jsme proto, že se nám v klubech seniorů řeší různé problémy a některé nemůžeme vyřešit. Proto tady tohle musíme přenést do našich klubů a pro seniory Olomouce, aby mohli najít řešení svých rodinných problémů, právních nebo dalších. Seniorům bude pomáhat speciálně vyškolený pracovník. S tím, že my mu poskytujeme ještě potom pomoc na dálku, takže máme nasmlouvané právníky, máme nasmlouvané sociální pracovníky a ten pracovník nemá vyřešit každý problém, ale má vědět, kam toho člověka poslat pro další informace, eventuálně mu pomoct vyplněním dotazníků, formulářů a podobně. Lidé se mohou obracet s otázkami z oblasti sociální, zdravotní, právní, dostanou rady, které jim pomohou okamžitě, když budou potřebovat nějak se dostat k informacím z těchto oblastí, případně můžou se informovat na různé aktivity kulturního charakteru, v oblasti třeba cestování, knih a tak dál. Olomoucký Senior Point v Pavelčákově ulici bude mít otevřeno třikrát týdně, konkrétně v pondělí, ve středu a v pátek, a to vždy od 8 do 15 hodin. Josef Čermák, Televize Morava.